Popojezdí s tím trochu. Davidek, No to není dobrá. no to dělají ty kabinky asi. Mám skočit Jde to tam dopředejc. Pojďte dopředejc a tam to hrň, no. Nebo obráceně. Že to bude mrda, vole. Ale hovnáj. To bude fakt 10 sekund, tak bude poletelný. Počkej, jak státu z ruky, ne? Darečku, zůstaň, budu ho hodný. Zůstaň, Darek. Ale jak to dostaneme dolů, vole? On je tady odsek. Dobrý, Moňo, dobrý. Na křidlka je to silu ten strašně motor. citlivý. No však to je dobře, ať to tam je. Cel z akrobata, tak ho tam má. Máš ho videojenýho, nebo jak jako... Dobrý, to je. Já, ten motorek má tak, to je A je úplně... to strašně na křidlka citlivý. Ta prdel tomu má tak normálně padá? Ne, to možná schválně tahá. Ale 9/7 to máš tu viděl tu určitě. Čo, proti tomu slunku to nemá chybu, vole. Ne, to je v prdeli. Ty nemáš brýle? Mám. Prdel tomu hodně Ty padá, křidlka jsou fakt citlivý jak kráva, Ne, vole. protože on to tahá. že? Prdel letí pomalej jako, Davide? Je to pomalu, no. Letí pomalé a tahá to, víš? Aby to Aha, bylo jo. jako hodnější. Tak Jo, aha, jo. vylez s tím Tomášku, věř? Rozejď ho. Potlač ho, rozejď ho. Jo, to je nádhera, vidíš to, jak ten motorek má grády, jak to jde nahoru. Tomáš, Teď se naplní otáčky. ale potlač ho. Aby on se rozjel. Jako rozletě to do rychlosti, jo? Třepu, vole, jak... Nepomaž, Ne, dobrý, dobrý, to kráva. dočítal, dobře. Potlačil by ho Tomáš. Jde to pěkně rovně, křidlka jsou trošku doprava. Jo, to je nádhera. Nefá. No, pošli to vypadá pěkně. Aby Je se to lík vidět, to velký, no. Jasně, aby se to trošičku rozjelo, Tomáš. Zkus ho potom potlačit. A co mám teda dělat? Potlačit deškovku dolů. Tak, ať on má rychlost trochu. Ano. Jestli ho máš moc vydojenýho, tak si ho na trýmu stáhni. Ne, to, jako letí to pěkně, letí to rovno. Není. No nádhera. A fakt je vidět, že ten motor je fakt jako přetočený, jo? Že té vrtuli dává, vole. Chce to 9/7, no, to co tam dělá už. Aby ten výkon Jako tam menší někde- vrtule? Větší, Větší, aby jo? ten výkon tam byl. A jo, aha. Na výškovku je to teda takový slabší. Ne, Chce to rychlost, no, chce to rychlost. Já proto ti říkám, abys ho trošku ještě potlačil. Rozhoď ho. Jo, to má grády, jako. To fakt skutečně, že to líce, vole. Jo, Jsi taky kurva konstruktor nějaký. pěkný, to ne. Takový to RC polítání si myslím, že to je dobrý. Jsi kurva nějaký konstruktor, ne? Vole. Dal 5 piv a vole a... Dělá se? Máš to jasný. Ať budu potřeba postříkat, 9/7 musí stát na ať vrtě. budu potřeba postříkat brambory, tak tu zakázku dostaneš. To je jako, dělá to dobře, ne? Fakt je kráva, vole. To je krutě, vole. A ta vrtula je teda, to je slabota, no. To je... Já mám větší, myslím. Já mám ještě 9/6, toto je 8/4, myslím. A to slunko mě teda mrdá, vole. Ještě bych ho Tomáš trošku potlačil, ať ta rychlost tam je nějaká, víš? Máš ho furt na prdeli, povýšení. Ještě tam do něho dvakrát do toho trimu žlutní dolů. Čo ten byl, vole? Ještě mu jde. Víš, aby nebyl potlačený. Tak. A teď mu dej To je on, sázet. to je on. Jde mu plnej? A něco Je to slunko mě teda, vole, bude si na druhou stranu, vole, toho pola, vole. To by chtělo stát, ano. Kurňa. Ty už objednáváš práčky pro něho, nebo? Jasný, pojď to unese, 50 to vezme. 2. To je kudla, Jo, to je nádhera. nemazet se to. To je dobrý štět. Kudla. Takže ty zdál 8/4, jo Tomáš? No, Tak bych s tím přistál a dej 8/4.
S tím přistanu, to je problém. No to není. Jo, teď to bylo pěkný. Teď V klidu, vítr máš zádech, tak pojď tady na to, na cestu. Davide, uhni. Pomaličku. A nebo radši do té trávy, to je. Trávě, můžeme to tiknout? v klidu pomalinku, ne. Na pohodu. Ale, A ty, ale on by přistál, on přistane, on je šikovný. jo, jasný. A on je pravda, že do toho Udělej to, jak to říká. Dej, A motor. dobrý, paráda. Paráda, jo. To je nám. Počkej, vy se taky blázni, jste mě to